O, ano, Jacobe. Roth. Ten člověk, který ho teď chceš zabít po tom, co si pro něj naprosto dobrovolně udělal 2 nebo 3 mise. No nicméně, zavražděte Maxwella Rotha. Takže máme tu uváděčku, servírku a mechanika. Mechanik je unikátní zabití, uváděčka je příležitost k nenápadnosti, servírka je asistence. No, máme to hezky rozvrhnutý. Takže, jako vždycky, je mi uprdele, jestli tady budou nějaký... Je mi uprdele, jestli tady budou nějaký požadavky na plnou synchronizaci, protože ta nikoho nesere, ale unikátní zabití bych rád vyšvihnul. Takže uvidíme, co najdeme. O, hele, že jsme tam vlezli úplně vrchem, to by bylo těžce cool, že? No, uvidíme, jak to půjde, jdeme zabít tuhle děvku. Všichni mají masky, co kdybych já měl masku? Jo, ono vlastně od ní bychom si mohli vzít masku, co? To by dávalo smysl. Snadný vstup do divadla, najděte masku a připojte se ke skupině. No jo, já si to myslím. Tak jo. Že to nemáme přímo od nich. Ukradněte masku do tobu strážci u koncertního sálu. Jo takhle. Tu mainstream. Půjdeme tam bez masky. Všichni mají masky, takže my nebudeme mít masku, ať jsme ta originální vločka. Dobrý den. Protože jsme v klidu. O, možná ne tak úplně. Ticho. Tady vše zase musí pískat, dělat bordel. Já nemám dostatek házecích kudliček. O, truhlička. Hoho. Tak. Musíme ale najít hlavně toho mechanika, protože ten má to unikátní zabití, takže co zase je? Aha, dobrý, už nic. Viděli mě naposledy na komíně, nebudou vědět. To nemohli slyšet všichni. No dobře, možná jo. Ono, když tady začnete střílet, není to jedna z nejtěžších aktivit, ale... Tak, počka, kde byl ten vstupní bod? Jeden ještě i tady vlevo. Se na to podíváme na všechno, ale já jsem chtěl zkusit zrovna tenhle z vrchu, když už to tady máme. Inu? Ladies and gentlemen, welcome to the Alhambra Music Hall. Tonight we have, for one night only, a very special performance of Corvus the Trickster. The Trickster. May be visceral and highly disturbing. Do not be alarmed, my good people. Fear not. This is a purest form of entertainment. Tonight's performance immortalizes and is for the benefit of a young fellow very near and dear to my heart. Ale. Concerns or complaints may be addressed to him. Jacob, dear boy, tonight is for you. No tedy, mám svoji vlastní divadelní hru, kterou teda ale museli sepsat hodně rychle. Tak, máme masku, takže jsme teďko v utajení do té doby, dokud tady nezačneme dělat bordel, takže máme se dostat na tu výhodnou pozici. Ale nevím, kde je ten mechanik, nemám tušení, takže já se tady akorát dostanu... Já se dostanu teda asi jenom na tu pozici, uvidíme, tam bude nějaký pořádný rozhled, je to označený jako vyhlídka, že snad nám to... Snad nám to ukáže na nějakou tu pozicu. Počkej, kde jsou tady ale do hajzlu schody? Já potřebuji schody nahoru. Jo, oni budou tady dle. Jasný, moment. Pardon, jak to, že vy nemáte masky, vy zmrdí. Tak, počkej, tyhle dva. S těma nebude problém, takže já půjdu sem a tady by to... Kde jsou tady schody? Oni nejsou tu? Já bych mohl použít lanko, ale my jsme vevnitř, takže asi spíš ne. No a já nevím, kde jsou schody nahoru až. Já potřebuji totiž trošičku vejš. A jo, já můžu použít lanko, tak na to serem. Tohle to nikomu nepřijde divný, bych řekl. Když je to prostě decentně použitý, jak vidíte, nikdo nemá ani tušáka. I'll be serving you this evening, gentlemen. You're still here, love. Last time, I swear, you nearly poisoned us. Scene 2, stand by. Let me out! I
need to lower the grid for the show. Ale. Tamhle ho máme. Nezabijte klamné cíle zbraněmi na dálku? Cože? Ojej. Tohle nebude tak jednoduchý. Počkat, kolik jich máme teda zabít? Jo, my potřebujeme zabít všechny dvojníky. Ne, dobrovolník bude naprosto v klidu. Já tady nemusím zabít všechny dvojníky a nesmím to ještě udělat i zbraněma na dálku, ale to je na plnou synchronizaci, to zase tolik nepotřebuju. A do hajzlu. Tady to nebude úplně nejtěžší, ale akce. Je to naprosto napínavý, ano, pane Maxwelle, uspořádal jsem si to skvěle tady v tomhle divadle. Žasnu údivem. Promluvte si se servírkou a dejte jed do její karaty. Jak to tam mrdnul? Tak, ona to teďka půjde, jo, jasný, sledujte, jak otráví Rothův gang. Sledujte! Vyloženě si to užívejte, vy sadistický prasata. No nic, ale já, tak jo, já doufám, že ona přijde semhle a nalej jim to tady, já se postarám o ty, co jsou tady dole, protože tam asi se teďko nedostane, aby to rozlila, takže místo toho si to hezky rozdělíme, ona někoho otráví, já někoho zabiju a dohromady to bude takový krásný dynamický duo, servírka a asasín, a kurva. Eating pork when expecting venison. Už je tam otrávila? Jo, vypadá to, že asi jo. Já tu nic nedělám, ale můžeš to jít zkontrolovat. Teď, když jsem v davu, tak bych tě od cára probodl. Díky. Tyhle dveře neotevřu, protože to nejsou ty, který... Potřebuju. Už je otrávený? Jo, už se tam řežou. Tak doufám, že za chvíli se mi odškrtne ten jeden dvojník. Ups, do píči, to byl Kloberc. To je hajzl. Dle duo, proč byste měli nosit gentlemanovský kloboučky? Zachrání vám to život. Asi tak na 3 minuty. Tak co, už jsou mrtví? Ty oni se tam řežou. A dobrý, už mají oba dva úplně minimum životu. A ne, furt ještě žije. Ten dvojník žije. Podívejte se, kolik má životu. Dobrý. Už je tu, hej. Creed forgotten. Pray visualized. Math watering. That's a daisy. Tom Watchley. Tak, teďka půjdeš a spustíš to. Ale nejdřív musím ještě kuknout jednoho dvojníka, nebo ne? You have enjoyed your evening so far, ladies and gentlemen. I know I have. Now, before our final act, I would like to toast all you brave people who joined us tonight to celebrate life and death. Go on, toast them! Your move, Jacob, my dear! Burn! Burn! No tedy. Tak, počka, přeřízněte lano a zavražděte ho. Jo, jasný, to nebude problém. Máme to spuštěný, teď by to stačilo jenom tady vyskákat. A je to doma. Aspoň by mělo být velký finále. Darling, what a night.
the stuff of legends. Why did you do it? All of it? What? Snap a baby crow's neck between my thumb and forefinger. Slice to bits the ones you deem innocent. Keep the world in its divine, manic state. For the same reason I do anything. Why not? Musím říct, že tohle byl zatím nejlepší záporák. Nejlepší záporák, kterýho jsme měli tu čest zabít v syndikátu. Škoda, že ale neměl moc prostoru, že byl jenom tady v této osmý sekvenci. Protože to bych si jinak užil o dost víc. No, tak tady zase ten vstupní bod nebude fungovat. Tak, jaký ještě máme na výběr? Máme ještě tenhle a pak ten hlavní vchod. A tyhle budou asi oba dva v hajzlu, takže musíme jít rovnou na ten hlavní. No, jasně, že jo. Samozřejmě. Tak, kurima to vezmeme. No, trošku si tady dali jako záležet s tím zapálením, ale kurva ne, ono to bude taky ucpaný, tam to je taky, no i když tam to poje asi někudy možná oblíst. Ups, ha, někdo hořící slítnul dolů, se omlouvám, to je tak, když máte lístky na tribunu. Tak kurva, kurima tam máme ale dostat se. Moment, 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 moment. Tady musí být ještě jedna věc. Ale prosím tě, Jacobe, my to zvládneme, drž hubu a nech mě pracovat. Já potřebuju schody totiž, který vedou, jo, tohle to by mělo fungovat. Jestli můj smysl pro architekturu funguje, tak jo, samozřejmě by z druhého patra měl být balkon do zpátky do toho prvního a jsme doma! Disorder. The sea rises to flood the pubs and extinguish the street lamps. Our city will die. Tupine has failed. Lucy has failed. Brudenell, Elliotson, Pearl. All have gone into the night. It's up to me now. The assassins have brought nature's fury into our homes. Men have become monsters, barreling toward us, teeth out. Our civilization must survive this onslaught. Prevent a return of the Dark Ages. I will start anew. London must be reborn. The Peace of Eden is under Buckingham Palace. We've got all we need. Let's start planning our infiltration. Hold on, better to get visual verification. If we're gonna move, we need to be 100% sure. We'll only get one shot before Otso Berg crashes down on us. Gotta agree with Sean. We'll position ourselves near the palace, but we'll wait for you to sync the genetic data before we move. It's all up to you, Initiate.